Nikdy třeba ve Philadelphii nebo Fenhal nevyčítali, že se pereš, protože přece jenom ty jsi tam byl proto, aby si dával góly nebo je připravoval? V roce 2012 jsem se popral a druhý den jsme měnili zabitkaře. Jay Rozell přišel k nám. Takže tam to bylo takový, že... A tak tam je těžký od těch lidí dát impuls takový, hele, nedělej to. Prostě ten hráč si dělá svoje vlastní rozhodnutí a myslím si, že tam pořád, i když to mizí teďko s nějakým způsobem, tak když se za někoho postavíš nebo se postavíš sám za sebe a nic se ti nestane, tak si toho ty lidi prostě vážejí. Tak to je. A kolikrát souhlasím tady s Ronnym, ale na druhou stranu, když máte nějakého hajzlika v tom druhém týmu, který píchá, seká ty největší třeba hvězdy, tak když tam potom nikdo na něj nastoupí, ale takhle ne, prostě, tak má z toho takový trošku respekt. Jo? Takže takový ten policaj na tom ledě tam je taky důležitý nikdy. Jo, záleží samozřejmě na zápase, ale mám dobrou historku, vlastně můj bývalý trenér, on teďko trénuje St. Louis, Craig Berube, to byl známý jeden z největších bitkařů vlastně v NHL. Tak co vím, že hráli v Philadelphia, hrála v New Yorku a tam hrál ještě Brian Leach. A nějaký bitkař v New Yorku jezdil a že jo, trefoval ty největší vězí, ty Philly. Tak on místo, aby šel za tím bitkařem, tak je vlastně za Brianem Leachem a říká, hele, řekni mu, ať přestane, nebo ti urvu palici. Takže Brian Leach přišel do kabiny, potřeba mu říká, hele, vysadne se na to, mě fakt zabije. Jako. Takže takhle to tam chodí, takovýhle intriky, jo. Takže někdy to potřeba samozřejmě je, ale vidíme, dá se říct, kam to spěje, ten hokej, ty vlastně ty rány do té hlavy, ty otřesy těch mozků, tak samozřejmě ty bitky v tom hokeji nějakým způsobem patří, ale eliminuje se to a myslím, že to je dobře, ale pořád to tam je zakořeněný a myslím, že to nevymizí úplně.